Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího burzovního výhledu tu pátek 9 ráno. Opět se podíváme, co aktuálně hýbe všemi trhy napříč, ať už do akcie Forex, komerty, kryptoměny či akciové indexy, BTC, Bitcoin, dokonce pod 60, kumulace, zavření. Tohle to není úplně dvakrát pozitivní. Mnozí si samozřejmě mysleli, že už pod tu 60 se nepodíváme. A samozřejmě, ejhle, teď on všichni směřují na 52 000 dolarů. Tam naopak třeba vůbec nemusíme dojet. A nebo ještě níž, dneska si určitě povíme něco o technice na tom bitcoinu. S&P 500 akciové index, jak index teda, teda, teda asi nejsledovanější tak nám taky dokonce potom tom breakout kumuluje na nižších úrovních a reaguje nám na silnou support, rezist, to rezistence z té druhé strany a také vlastně podporuje tu myšlenku aktuální risk of vlny Dneska tu mám celkem dost témat, příběhy traderů. Máme tu novou krypto burzu českou, a tady, a tu se tak trošku představíme. A příběhy traderů, už jsem říkal, máme tu výsledky soutěže poslední, že budu na konci videa losovat vlastně lístky na GIS, pustím tady ještě nějaký promokot. Takže dneska je toho opět celkem hodně, ale začneme jako vždy takovým tím nejdůležitějším, co se na těch trzích děje, co třeba si představit. Jako první začnu tím asi nejhrů nejrůznějším medvědím samozřejmě, co mi se osobně líbí, teď si připomenout, že na těch trzích může dojít k něčemu ještě i horšímu. S&P 500 je ohrožen propadem o 44% a ten předčasný prodej aktuálně těch akcí by se mohl vyplatit, říká elitní prognostik Paul Dietrich. Tento Paul Dietrich není nějaký extra nováček, on dokonce zpravuje kapitál pro své klienty už dlouhou dobu a podařilo se mu v roce 2000 při dotkom bublině odejít z těch trhů do dluhopisů a v roce 2007 odešel z těch akcí do hotovosti a dluhopisů a zlata. Takže dvakrát vlastně predikoval, že na těch trzích se něco stane, ochránil těm svým klientům, buď to ochránil portfolio, respektive zamezil nějakým velkým výkyvům a volatilitě v tom jejich portfoliu. No a tento člověk říká, pozor, já tady stále vnímám nějakou mírnou recesi, poukázal na opojné ocenění akcí, grafy blikají červeně, Buffettův indikátor, ry, ry, riziko, že úrokové sazby zůstanou vysoko po delší dobu, máme cenu zlata na rekordních úrovních a to vypadá, že tedy trhy a ekonomika míří do problému. A přesto vlastně, že třeba Buffett radí a nakupujte, a investujte pravidelně, a tak spoustu no, velkých men, ať to je třeba z Gormlzachs, David Salomon nebo z J.P. Morgan a Jamie Diamond, tak hodně lidí varuje, že trhy nezohledňují rizika a představují hrozby. Nebo je tu hrozba toho propadu trhu ty hrozby, které k tomu můžou vést, je právě inflace, recese, geopolitické spory a další. Takže jeden z dalších predikátorů velkého potenciálního propadu, že nemusí být jedno špatné za námi, samozřejmě 44% není vůbec málo, je to docela už solidní korekce, dám to na daily grafu ani neukáže, tady S&P 500 by se nám zhruba z nějakých těchto úrovních propadl, No ještě níž. Takže tam jsme vlastně na tom covidu někde. Tady máme vlastně covidový volby, tuším ve Spojených státech, tady zhruba bylo, takže ještě, ještě lehce pod nima, což je brutální propad, brutální výprodej a to by teda si ukázalo sílu mnoha začínajících investorů, jak, jak dokážou potom nakupovat, když ta krev teda teče. Buffettův indikátor, velmi známý indikátor, je jich teda už i několik, ale ten tady nejznámější, vychází aktuálně na 199%, což je brutální číslo. A když si to dáme do nějakých dalších grafů, tak můžeme vidět, to teda se procent ratio market value k HDPčku, prostě brutálně předražený a ten indikátor je prostě zase na nějakých maximech. Máme tu krizi 1970, máme tu dot.com bublinu, v roce 2008 to ani nebylo tak výrazný to bylo tady zhruba potom zřejmě post-covid, lehká korekce a nyní jsme zase na nějakých vyšších úrovních zase nám to ukazuje, že na těch trzích prostě je velká euforie a ten indikátor tady bliká a zmiňuje ho právě třeba i ten Paul Dietrich který komentoval to riziko na akciových trzích. To, co teď tento týden bylo hodně zajímavé na vlastně k sledování, tak určitě samozřejmě bylo zasedání Fedu a další komentáře. Dneska nám pokračují earnings, máme tu první se týden v měsíci, čili NFPčko, nezaměstnanost, která bude hodně velkou roli hrát. Pavel z Fedu ponechal tak nějak všechny možnosti otevřené proto červencové zasedání, tentokrát teda se nestalo nic, se zůstaly bez změny, bylo poměrně už rekordní doba, kdy vlastně ty sazby nejsou nijak upravovány. Většina těch členů Fedu považuje za jaksi nejvíce pravděpodobné maximálně dvě snížení, možná jedno tento rok, někdo říká, že možná ani to jedno snížení nebude. A Pavel říká, máme tu dvě cesty, abychom ty sazby snížili. Buď to inflace klesne ke 2%, anebo trh práce začne slábnout. Proto třeba i ten dnešní den bude ještě docela zajímavý ke sledování NFP, nezaměstnanost, jak by trh práce slábnul tak je tu prostor ke snižování sazeb. A obráceným případě samozřejmě to může znamenat ještě další delší dobu na takto vyšších úrovních. Zamítl krok, že by ty sazby chtěl nějak zvyšovat, že by dalším krokem bylo zvýšení sazeb, co na těch trzích vlastně vyvolalo takovou menší euforii při, při tom, proslovu a potom to teda ty trhy zase zpátky stáhly, když zjistili, že to opravdu bude delší, o vyšší po delší dobu. SMP potom teda šlo na zase vyšší úrovně, jako reagujeme na rezistenci, to je spíš taková už technika. Ale Pálšek komentoval na tom svém proslovu, že cítí, jak se ty spotřebitelské ceny budou snižovat ty tlaky na tu inflaci, že tam změnila, že tržní nájemné bude tlačit na propady cen, ale není si jistý vůbec tím načasováním, takže vlastně nám to až toliko neřekne. Další, se se mít článek, který mi přišel, tak spíš jenom jako jobovku, spené za ty čelí nízké porodnosti, je tedy nejnižší porodnost za velmi dlouhou dobu, možná nej, nejnižší vůbec. Co to znamená pro akcie? Zabývaly se tím pár tady analytiků, suma Sumárum dalších 11 let by měly být docela pozitivní na těch trzích, ta nízká porodnost se projeví třeba v rámci 20 let ale to bych považoval jako nějakou jovovku tedy tu informaci A story pro bitcoin trošku clickbaitový název důvod proč ještě tento rok může bitcoin stanovit vlastně nová maxima je tu komentář k halvinku v podstatě, že ten halvink se projevuje až nějak za delší dobu, takže asi zase nic opět zajímavého a tady jsem si říkal možná ještě, abyste měli představu, jednak u nás ve skupině na Discordu, kam vás rád srdečně zvu, tak je hodně oblíbená tady ta super micro, už teda hodně lidí i ty pozice nějak pozavíraly, protože ten, ten růst tam byl docela brutální, když si to ukážeme s MCI, tak jako měli earnings, propadly se, což se někteří vnímají za velkou šanci vstoupit do téhle pozice, že to přestajíme, ta akcie, ta firma fungovala dlouhou dobu a potom teda boom AI, on dělá nějaký cloudy a ty úložiště a a teď ten brutální nárůst samozřejmě je, je něco nevýdaného. Já osobně se už nehodlám nějak do toho zapojovat, ale přišlo mi to jako solidní story, trošku mi to uniklo, tahle, tahle story, tahle a, akcie, i když u nás na Discordu se to říkám hodně řešilo, ale nějak jsem to nechal úplně uh, mimo. No a i po těch earnings vlastně lehká korekce, ale, ale drží se na těch brutálních úrovních takže jenom tak, pokud vám taky náhodou neutekla tady ta akcie a zákon o digitálních financích se dotkne fintechu i krypta. Doporučuji si přečíst na Forbesu, jak se vlastně závede Mika, Dora v České republice. Znamená to, že vlastně Česká národní banka bude také nově kryptoregulátor tady se zavádí tady ten ty věci, ale to je to spíše dopad na různé subjekty, které právě působí v to odvětví. A doporučuji si přečíst i tam, co máte třeba nějakou představu, co se teď bude v těch našich zákonech dít kolem fintechu a krypta. Na určitě co se hodně komentuje, tak je Čína, Baba, která docela solidně roste, Alibaba už možná našla konečně to své dno, JDčko se taky hodně zmiňuje, a hodně pošlapaná akce, já držím JDčko v tomto svém portfoliu a je nutno říct, že jsem stále ještě docela silně ve ztrátě, nepřikuboval jsem, Uh, už spíš tu Alibabu, Kweb, taková klasika technologie v Číně, jak tady se nám vyvíjí to maso ETF, -ko, taky solidní breakout a hodně se teda zmiňuje ta Čína a to, že už uh, ty tlaky možná, možná, trošku to, možná to, možná polevují uh, trošku to hasí třeba paseku, kterou napáchali v portfoliu Starbucks nebo CVS. -ko. Čínu já osobně dál držím, když se už rovnou podívám možná na to mé investiční portfolio u XTBčka, akciové, takové je to spíše trošku aktivnější, a, tak já tu s tokens nějaké ty akcie, a, tak mám tu právě třeba Kweb, mám tu Alibabu, a, najdeme tady určitě i JDčko, a mám tu tuším, že i Baidu, který jsem nepřikupoval už nějaká dlouhou dobu, a, věřím tam teda spíše v tom, to JD a ten Kweb nějakou teda tu nějaký to ETF, -ko. se nám zvedá a samozřejmě v portfolích já jsem tady bral JD jednu akci, tedy ono nic nejde, jen tak pro takový watchlist, ale potom jsem se rozhodl, že spíše tu energii chtěla ty peníze budu věnovat třeba té Alibabě. Co teď s tou situací, která se nám děje na těch trzích, to jsou více možností, změnil jsem tu dneska nějaké články, informace ohledně toho, že nás čeká propad o 44%. Já osobně jsem zvolu tu cestu třeba toho o, vlastně tady těch plánů, co má XTB, má to i další firmy, ale doplnil jsem tu kapitál, mám tu každý týden nákup těch, ty čtyři ETFka, Tady je to docela solidní vlastně strategie, protože ETF, SMP, jak ji říká Buffett, je vlastně nejsnažší pro lidi, co mají třeba nějaké své zaměstnání, biznis a prostě chtějí ty peníze nechat někde úročit. Málo kdo z nás stock pickerů překoná nakonec i to SMP, čili mít odděleně nějaký účet, kde vlastně pravidelně investujete, průměrujete ty nákupy, nakupujete nějaké to ETF široké, a tak je jedna z cest, jak se vlastně vyhnout takovému tomu, že ty akce jsou nahoře, může přijít nějaký ten velký propad a někdo neví, kdy a na jakých akcích se třeba dotkne nejvíc, pak to akce portfolio bude prostě trošku více trpět. A další možností, samozřejmě jak i v tom článku bylo, je výběr nějakých zisků, výběr profitů, což já jsem taky udělal v rámci toho svého portfolia. Při té cestě nahoře, teďkon už jsem nezavíral nějaké další akcie další dobu, a při tom propadu jsem spíše využil k dalším vlastně, nákupům. Další možností je shortování. Shortování bych nedoporučoval skoro nikomu. A je to těžká disciplína spíše pro nějaký hedging a i tam se musí ty shorty nějakým způsobem manipulovat na tom trhu. To že máme akce portfolio, které je long, only long nebo dlouhodobě nahoru a pokud cítíme možnost nějakého dalšího propadu, tak aplikujeme short, že tady třeba takovou můžu shortnout uh, a pokud ten trh půjde do, dolů, tak ten short mi právě vydělá, pokryje mi tu ztrátu velkou, která bude vlastně na tom účtu, který je uh, long, uh, akcie long. Ale samozřejmě pokud ten trh půjde vzhůru, tak akce mi budou vydělávat to portfolio, ten short půjde proti mě, čili musím vědět, kdy se ho zbavit, kdy jít z toho pryč, aby mi tam nedělal ještě větší paseků než nějaký užitek. Uh, No a kdo jede stock picking klasiky, tak samozřejmě ani moc neřeší nějaké velký propady uh, do geopolitiku, Zde taky to řešíme, ale tam jde primárně o, to, uh, o tu firmu jako takovou, čili jakou chceme uh, nakoupit za dobrou cenu. Já jsem momentálně nakupoval, byl jsem na nákupech, uh, poslední nákupy Uh, tu mám CVS, řekl bych, jako aktuálně je taková Twitter nebo X akcie, spousta investorů jí nakoupil, já jsem se nakoupil tady myslím, uh, na dvě pozice a teď při tom propadu se tam dál další CVS, za mě velmi dobrá společnost, když se podíváme na, na, na Seeking Alpha, uh, tak CVS, o co se jedná, zadat ty lékárny a další uh, produkty kolem toho uh, v Americe, uh, Výnos Direndový dekon docela brutální, i potom teda propadu těch akcí, no právě kvůli tomu propadu těch akcí P.I.čko Forward 7,5, ale jinak pokud o tu společnost tak tržby brutální, skoro 400 miliard amerických dolarů, kapitalizace 70 miliard, dluh 80, což je celkem vysoký dluh, ale v hotovosti mají 13 miliard, či žádný úplně velký tlaky, že by nedokázali splácet, dividendy dokonce navýšují, je to klasická dividendovka, která prochází nějakou korekcí, net income 7 miliard amerických dolarů ročně, a dokáže tvořit čistého zisku. Ta firma určitě není v nějakých brutálních problémech, tak měla velký mis, jak tržby, tak zisky, tak výhledy. Očekává se možná, že ten se změní, pokud teda bude třeba Trump prezidentem, tak to pro takovou společnost bude dost pozitivní. Ale teda já jsem si překupoval to, co CBSko doplňoval jsem tam tu svoji pozici a mám tu novou pozici na Fortnite. Fortnite, Fortnite. Je to jedna z těch security akcí, která se drží stále ještě vysoko. Mám tu samozřejmě už dlouhodobu nějaké ETF -ko na ty akcie Úspy Cybersecurity. Tady mám už nějaký profit, ale vzal jsem si tu, tu akci. Je tady více možností toho, jak je ty akce si jednoduše vybrat z toho kybersecurity. Máme tady klasiku typu Palo Alto, Octází, Scaler. CrowdStrike a právě třeba tady ten Fortnite, co tady je že zajímavý, tak je jednak to ocenění a teda forward, tak je relativně normální, ne jako u těch dalších růst, takže tady stále ještě pokračuje, ale co je trošku unikátní, tak jednak teda dluh mají více v keši, než mají aktuálně dluh, že firma je v pohodě v případě nějakých nadálých špatných situací ve světě v ekonomice, ale hlavně dokážou tvořit čistý zisk, dokonce jednu miliardu, Zatímco většina ostatních firm pálí, samozřejmě rostou třeba i rychleji, ale tady je to pro nějaké období, které může být těžší pro ty společnosti, které jsou v nějakých dluzích a ještě nevydělávají. Tak proto jsem si zvolil Fortnite jako jeden ten stock pick pro tu moji cyber security. To jsou ty mé, ty mé nákupy. Zvažoval jsem samozřejmě třeba i Starbucks, který ale podle mě pořád uh, docela drahý. I po tom propadu, který tady proběhl na tom Starbucksu, uh, tak uh, už, už je to relativně normální ocenění, už hodně uvažuju o potenciálním nákupu, ale myslím si, že ty akcie můžou jít klidně ještě níž. Uh, ten tlak tam je docela velký. Uh, konkurence Čína klesá, uh, mají nějaký dluh, ale v keši 3 miliardy vyplácí dividendy a net income v pohodě 4 miliardy. Firma je je v pohodě, ale může se stát, že trošku přijde o to své jméno, a že každý bude chtít v tom Starbucksu to kafe o toho Starbucksu. Čili já tu stále ten problém vnímám, proto zatím ještě nejdu do toho nákupu a vzal jsem trošku inačí a, akcie. A to, co jsem tak on spustil na x bylo celá země tady ještě vtípeček, která o Tomáše Vránky k Apple, ale tady jsem dával takovou otázku, je váš poslední nákup do portfolia nějaká akcie, 141 komentářů, já jsem vykopnul s tím svým CVSkem, byl tu další zprost jako třeba Eldos, který dokonce tady uh, kvotuje, a uh, nebo a, uh, kvotuje, uh, líbí se to i Michalu kvituje, Michalu Semotanovi, což je taky zajímavá vlastně defense akcie, ale trošku jiná než jako je Lockheed Martin či Rayton, takže jedna z možností. No a těch vlastně akcí tady je docela brutální, Jaroslav Šura třeba kupoval Amazon, tady to není chyba, je to opravdu ADM, není to AMD, Petr Kouba, PFE a jinak tady teda Alibaba, JD, Koba RVEčko, dole para, par taky mě láká, pořád za mě docela dost drahá. Tesla stále ještě dokážu nějak se bránit nákupu Tesla, i když mi to taky láká na těch nižších cenách, ale pořád ještě ta nevidím Neo Virgin Galactic, to jsou docela dost rizikový akce za mě teda, ale má to spoustu lajků. Tesla, Neo Virgin Galactic. Galactic jsem taky kupoval, ale za mě už ten příběh tam prostě není takový, jako byl na tom začátku. Coin měl teda výsledky, měl earnings, lehce negativní, ale jinak teďkon, teďkon dobrá akce Boeing, taky bych měl kom, strach, teďkon akce Boeing. Podobně jako u toho Starbucksu, tam ještě právě může ten tlak být od těch zákazníků. CVS, Alibaba, Tesla, Amazon, Neo, Starbucks... Uh, SPCE, srdcovka, to je taky další Virgin Galactic, uh, MicroStrategy, Meta, uh, Pan Boeing, Lockheed Martin, ten ten držím, jak říkám, jsem LVMH, Luxus, tak taky docela pod tlakem, Boeing, uh, Tesla, no, je toho hodně, ale i tam, tam byl Amazon, Google, Nvidia, Star, hodně Starbucks, nějaký ten Groupon, hodně CVS, PFE, docela dost, teda koukám. Jo, Pfizer, vlastně. OK, ten taky ty vlastně docela pod tlakem, tak mě tam psali i vlastně lidi na Instagramu a spousta komentářů i k tomu PFE. To je taky tady mnozí, vidí se ten potenciál k tomu dnu. Bude to vidět na tom Instagramu nebo ne? Jsem dával dotaz i na Instač a. Bude to vidět vlastně. Rád jsem tam ne ne nedával úplně všechny, ale byly tady komentáři typu VBDčko, VPC, uh, Hapak, Lloyd, neznám, Pfizer, uh, Starbucks, CVS. Tesla, a pak tam při dalších x komentářů, uh, to už jsem nedával, hodně se opakuje, Starbucks, Tesla, CVS. třeba kdo ještě nesleduje, tak samozřejmě na Instagramu taky tak nějaké anketky, případně komentáře a dotazy na vás uh, následující. Tak jo, to by asi na úvod bylo opravdu všechno. Chtěl jsem trochu probrat tu aktuální situaci, jak ty trhy jsou možná nahoře, možná nás čeká i větší propad na akciových trzích. A klidně o desítky procent a teď co s tím uděláte. Každý s tím uděláme něco jiného. Já tu držím pořád i dost keše jak tady, tak samozřejmě jinde, a mám tu keš schovanou. Takže já jsem připravený, nemám tady all-in. Zavíral jsem se s tou nahoru hodně zisku. Teď klidně přikupuju akcie, které dávají smysl a čekáme a, a nikdo z nás neví kam ty trhy samozřejmě půjdou takže každý si musí tu svoji strategii hlavně říct nahlas a držet ať, ať to z toho úplně neuhýbá uh, tak jo, pojďme se podívat trošičku dál, dal jsem to na portfolio na XTBčku, na Finguru tady asi žádné výraznější změny nejsou, další investice do dalších uh, projektů opožděná splátka po splatnosti úvěr ve vymáhání, tak stále a řekl bych standard 11,5% a pokud tak bude ve finále, tak řekl bych docela dost dobrý. Na úvod jsem chtěl říct ještě, to tisko si dáme až na konec, výběr těch výherců, mám tam teda promokod, pokud budete chtít tady jít na to GIS a nevyhrajete, tak můžete zadat promo. Tady něco. To jsou ty tikety. Tady už je pouze VIP a vizitor. Dneska vylosuju a dva a potom ještě vlastně jednoho výherce na Discordu. Tak když zadáte kód TRADECZ20, tak máte 20% slevu na ten ticket u GISu. TRADECZ20, pokud teda dneska nevyhráte. Pokud jste se teda účastnili té soutěže. Jinak máme tady nový podcast s Petrem Novotným o longevity, farmách, polích a dalších tématech pondělí nás čeká živý stream s Martinem, kde konečně budeme taky živě analyzovat trhy na požádání ale jinak primárně FX commodity, ale samozřejmě nemyhneme ani indexy či Bitcoin. Tedy to potom v pondělí opět večer živák v 19.00, tak to si nechám na potom výherce. Mluvil jsem tu něco o nové kryptoburze, to burza DASE, Days burza kryptoměn, která je vám blíž a je to od tvůrců Anycoinu, kde přichází tady s tou burzou, je to co vidět v, třeba v tom v těch barvičkách spuštění za 42 dnů a tady se můžete zaregistrovat a potom mít 3 měsíce bez poplatku na tenhle z té burze. Spuštění teda bude na BTC Prák, samozřejmě anycoin taky hodně, ten pro bitcoin, pro Bitcoinové Takže nová burza, uvidíme, co z toho bude, jak, jaký tam budou poplatky a všechno trhy, tak na to sám zvědavej. ale vzniká nám tu další teda česká nějaký startupík. Na úvod asi jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Bylo to opět trošku další, Takže projdeme ten zbytek trošku možná rychleji, než se pustíme ještě na krypto. Tak se na aktuality na webu, který teda, tady máte samozřejmě odkazy na různé e-booky. To máte i v komentáři v popisku z toho videa. Měl se, máme tu vlastně novinku a nový nástroj, jako se s Martinem využíváme k level sisu Watchmenu i více účtů, a tak tu trade copier, nechali jsme si naprogramovat AOSCO, který nám vlastně kopíruje obchody z jednoho metatradu do druhého. Komentovali jsme to i vlastně s Fintokej, který s tím nemají problém, Třeba, pokud máte třeba nějaký svůj reálný účet a máte i nějaký fundovaný tak si můžete kopírovat ty obchody jednoduše i na ten účet z Masteru, na ten Slave a tady, tady je taková možnost využít tady ten nový nástroj, který jako byl pro naše osobní použití ale můžete ho tak si zakoupit taky a bylo to několik vlastně blogů, komentářů od dalších traderů já jsem se získal od našeho našeho člověka. Na, na Discordu je Josef, který obchoduje prop a podělil se s námi o svojí strategii při obchodování. Tady jsou důkazy, že vlastně prošel a, tou výzvou a komentuje tu svoji strategii, která je založená na tom, že na tom trhu je nějaká férová oblast, ten trh jde nahoru, dolů a většinou se spíše vrátí zpátky do té oblasti. Je to klasika i z hlediska nějakého market profilu, fair, fair value, nebo uh, high volume node, prostě oblast hodnoty volu area. Uh, je to trošku inačí pojetí, ale vlastně ten, ta logika ten princip je tam docela dost uh, daný. Tady potom i důkaz vlastně payoutu, který má na tom For Traders. Takže jeden z dalších, vlastně, jeden z dalších ukázek, jak to může vypadat ta strategie, dokonce tady jsem potom dával ještě od Jiřího, zase máte článek příběh Jirky, tak ten tekon si za dva týdny přišel na 114 000 tady u Fintoky ten tak dále. Čili ty propy dost jedou, spousta z vás je konce úspěšných a to hodně hodně teda z vás, já to beru z toho našeho Discordu, že doporučuju se přidat, máte tam tu ten benefit navíc. Máme tady taky samozřejmě i nový obchodní, nový, nový měsíc, obecně nový měsíc, takže možná čas vyzkoušet si ten náš Patreon Hero Hero. Máte tady popis, co je toho všeho součástí, kde máte třeba PM trading, kde máte ty investiční podcasty, kde máte kryptový IP, ale to je to součástí uh, toho Patreonu a na HeroHero. Hero já vlastně dávám dost podobné věci. No vlastně všechny věci z trade.cz, čili on-chain analýza, bonusové části podcastu týden, no, dvakrát týdně tam dávám komentář k těm trhům a další věci. Takže hirohiro Patreon a docela tykon plně šance se k nám přidat zase na začátku týdne, vyzkoušet si, jaký to je. A je tam spousta pro takhle i inspirativní dalších lidí. Nej to dneska jenom o mě, ale právě o dalších traderech či investorech. Další komentáře, články máte na webu případně a my se asi už možná můžeme přesunout na kryptoměny a na ten CoinMarketCap. Na kryptu nic zas tak pozitivního se není změna od posledního našeho povídání, minus 8% na bitcoinu, další alty dost podobně, které víc, některé míň a žádná úplně teda novinka BTC. Když se podíváme, na tu aktuální situaci tak není úplně moc pěkný. Samozřejmě tady ten aktuální trendový kanál, downtrend, ten trh tu několika se nechtěl pustit dolů, krásné nákupní výběžky nakonec, ale tady zavření, což je opět trošku zase další negativní signál v případě toho jako nárůstu, kdy vlastně můžeme reagovat právě z druhé strany na support, resist úroveň, tedy potom může přijít samozřejmě i pěkná konfluence z té zóny, trendová linie a můžeme opět dolů. Čili za mě teďko, to není úplně dvakrát pozitivní, stejně jako na těch akciových indexech, tak i na tom Bitcoinu ten návrat zpátky nebývá až tak obvyklý, tedy potom výběru té likvidity, který ten návrat by musel být velmi rychlý, aby to bylo možné považovat za false break, a i na tu vnímám spíše šanci držet se na těch nižších úrovních. BTC. Tečka, Bitcoin dominance, když se podíváme, tam dál klesá, čili ty altcoiny se úplně nestrácí zase tak moc oproti tomu Bitcoinu obecně teda spíše risk of vlna na těch trzích. Z zpráv tady není úplně něco ze zásadního. Švýcarsko postfinance Finance uvádí na trh nový Crypto parfém, který vytvořila umělá inteligence, co se není něco úplně, co by nás nějak obohatilo. Jinak XTB třeba tady fanclub, dával jsem tady je jediný spam, který já toleruju, tak je tady od XTB přichází vždycky nějakým období spousta třeba e-mailu, že mi vyplatí dividendu. Tak říkám, tohle z to, beru. BTC bych i přešel, tady toho z techniky prostě příliš mnoho není. Pojďme zase se podívat trošku dál, jinak máte vlastně on-chain analýzu na tom Patreonu a na Hero Hero. Takže to přeskočíme, Fortnite CVS, -ko, to byly nákupy akcí. Uh, Teď bychom se mohli podívat na zprávy z trhu, kde vlastně i budeme trošku uh, poradčovat v tom uh, komentování uh, i toho dění na trzích, jak už jde o ty akce, tak ale třeba i o to krypto a začneme teda těmi kryptoměnami. A jako první ve Hongkongu, první vlastně spotový Bitcoin, uh, teda Ethereum ETF, který neměl úplně jaký velký úspěch, za půl dne tam bylo 6,3 milionů dolarů a spíše teda trošku zklamání CEO bývalý Binance Champeng Zao si půjde sednout na 4 měsíce a máme tu celá, celá solidní odlivy vlastně v rámci skoro všech těch ETF fondů ve Spojených státech, bitcoinových ETF, rekordní denní pokles 564 milionů amerických dolarů, dokonce první pokles u BlackRocku od začátku, takže salátové ruce institucionálních investorů. Krypto takový headline ještě z našeho Discordu BlackRock ETF, jsme si říkali, Peter Schiff popisuje současný stav Bitcoinu jako kritický scénář do or die. V USA Lumis se stále vlastně tlačí za tu kryptokomunitu, slibuje, že bude hájit jejich práva Jack Dorsey, možná trošku nezákonný kryptotransakce a teda vyšetřování bloků a potom už asi nic zase tak zásadního pro ty trhy. Komentář Fedu Paula Pavel teda nejvíc co uklidnil ty trhy, že nebude se zvyšovat ty sazby, hlavní poselství, inflace je příliš vysoká, nečekejte nějaké brzké snížení sazeb, minová politika je nastavená restriktivně, dalším, dalším krokem bude teda snížení sazeb, ne to zvýšení, okolik nevíme, vlastně nevíme tak nějak skoro nic, bude se upravovat to utahování, v dalším měsíci se bude nějak snižovat, Další nabití Fedu pro případný pokles na trzích, nějaký asi nákráší nervozita, ale teda to takové spíš opět vystřízlivení pro ty investory. Japonsko a jejich intervence, ne i neintervence, nic extra potvrzeného, využilo dokonce to zasedání Fedu a oslabení dolarů k tomu, aby trošku, po, trošku pomohla tomu jenu. A jak říká Honza Berka, fundament se nikterak nezměnil, takže je dost možný, že se nám ty trhy zase vrátí zpátky tam, kde, tam, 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 tam kde byly, že ta korekce nebude tak úplně teďko férová, USD, Japonec, Japončík, tady byly docela silná volatilita a ten fundament se právě tolik nezměnil, čili je dost možné, že nějaký, nějaký tom supportu se ten trh zase, zase zastaví a můžeme pokračovat třeba v tom uptrendu. No, možná i takhle se dá přečíst ten komentář Honzi Berky. A Starbucks, teda velký propad, taky zase všechno špatně. Čína, velký překvapení, špatný, dost bojů právě s tím, že ta káva je drahá, ta konkurence roste. CEO řekl, že nedokážou nějak odkomunikovat tu hodnotu, když komentoval vlastně živěn na uh, CNBC nebo někde s Jimem Kramerem, tak ty akcie dál vlastně padaly, úplně se mu to nepovedlo. CVS taky vlastně nechtějí moc lidi platit a využívají třeba ty služby, které CVS na nich je spíše tratné a Amerika jim to vlastně úplně nezaplatí, což je právě zdáno spíš tou administrativou Joe'a Bidena a trošku se počítá, pak kdyby vyhrál Trump, který by se opět zašlo tady tím způsobem dařit ty poklesy u toho Starbucksu úplně všude. Tam zatím teda jsem opatrný s těmi nákupy. Včera Coinbase relativně dobrý, nakonec teda byla korekce v aftermarketu, má tam 1 jednu miliardu plus kvartální profit, trading, exploze, hru překvapily dobré výsledky, a možná se očekávalo trošku ještě lepší, takže ty akce lehká korekce a Apple, oh, takhle Apple. No, Apple špatný, pokud se budeme bavit nějak rozumně, jestli je to onsto, nějaká růstovka, tak úplně za stolik ne. Prostě ten, ten, ta akcie se stává spíš nějakou, hodnotovou. V aftermarketu rostly o 6%, když vlastně doručili ne až tak hrozné výsledky, čili špatný, horší, ale ne, ne až tak moc, jak trh očekával. Uh, prodeje iPhoneů zat o 10% dole, takže ty akce už byly v nějaké korekci, nadceňovalo se ještě horší ten výsledek, nakonec to nebylo tak špatný, um, ale obecně ten Apple trošku za mě jako ztrácí trošku ten, ten, uh, ten lesk. Uh, coin, uh, lehká korekce, minus 2%, a se nic tak zásadního spíš docela si obhájili to očekávání silné. Shell, jo, ještě potom u Apple, tam byly obrovský nahlášení buybacky 110 miliard amerických dolarů. Brutál, taky asi nejvíc pomohlo. Shell, taky buybacky, tady to je 3,5 miliard amerických dolarů. Dobrý výsledky a komentář hezky a na Raiffeisen Bank, která dál vlastně funguje, Commerzbank v Rusku a v Rusku a vlastně podporuje tak trošku tu teď ty tlaky Rusku na Ukrajinu, nebo tu válku. Jejich zisky se oproti situací před válkou zvýšily trojnásobně, takže je docela důvod, proč ta banka zůstává v Rusku, a když se jí tam zvýší i zisky trojnásobně. Daně odvádí, odvádí čtyřnásobné, ale i tak to asi je pořád dost dobrý tam zůstat. No, i když to teda o tom schytává od všech rozumných a se investorů, že to není úplně dobrý. Že tam zůstává Kering, jedna z těch luxusních společností Gucci a, a i Saint Lorraine, Balenciaga, Crazy zna, značka. Tak ty firmy jsou takom trošku potlakem tam byly nějaký nákupy třeba LVMH, já osobně v tom luxusu aktuálně teda vůbec nejsem. ČNB snížila sazby o půl procentního bodu a koruna posiluje, je avizováno trošku možná jaksi ne tak agresivní snižování sazeb. Pořád se trošku díváme, jak je ta ekonomika silná, trh práce, z, vlastně inflace už je na tom svém cíli, takže není třeba úplně teď to nějak extra úspěchat. Proto třeba nám i ta koruna hezky posílila a to jsou teda výsledky firm Earnings tento týden. Spousta, už jsme si toho řekli, podíváme se možná do toho dalšího týdne, co nás tam čeká protože třeba i ta cybersecurity bude až vlastně v, tom, v těch dalších týdnech. Takže od pondělí 6. Vertex, Palantir, uh, Realty Income, taky tam jste měli nějaký nákupy, Tyson Foods, Biontech a tak dále. V úterý Walt Disney, BP, Duke, Ferrari, uh, Sancor Energy, uh, ve středu Toyota, Uber, Airbnb, Shopify, Uh, další docela silný sp... vystra Nutrion, uh, mě bude zajímat Petroleum, Brookfield oblíbený, uh, Roblox, Warner Bros, uh, no, taky docela v portfolích Enbridge, další, čili asi ta kybersekurity nás čeká až potom zase v dalších týdnech. Dobré, Tencent Shock, uh, Home Depot, Alibaba C Limited, uh, Cisco, Budou to jsou tak malý, ty společnosti, že tady neukazuje, Walmart, JDčko, Baidu, a tady nás čeká ještě hodně, hodně společností. A ty cybersecurity bývají právě až někdy později, takže to asi bude opravdu až někdy Dá, Tady máme třeba NVD až takto 24. května Snowflake, takže asi až potom někdy budou všechny ty a všechny ty cyber security společnosti. ten nás ještě asi čeká docela zajímavý období, co týká toho earnings. OK, pojďme se podívat dál, máme celkem dost už tady za sebou, co se týká nějakých mých teď, kdybych řekl, no vlastně kalendář jsme si vůbec neukázali, kalendář. Dneska teda pozor, non-farm payrolls, nezaměstnanost, v tom dalším týdnu už asi nebude tak úplně žhavý, jako to byl tento týden pokračují nám nějaké svátky, v pondělí veře máme teda živáka, v úterý nic tak zásadní, jsou nějaké ty aukce a tak dále, takže to ano, ale koukám se jenom na ty tři hvězdičky, zásoby ropy, aukce desetiletých, je určitě něco, co ty trhy teď zajímá, Británie, tam eurozóna, 30 let je taky dost zajímavý, jobless claims, opět trh práce, teď pro ten FED docela důležitý, HDP z Británie, no to bude trošku prostě oddychovka, teď co týká toho earnings, takže to nic, chtěl jsem teda trochu, trochu ty trhy, ale opět není úplně extra čas, zase v pondělí ve středu projedu s váma commodity a forex a další trhy, v rámci toho Patreonu a Hero Hero, takže ty základní úrovně znáte. Dívám se i určitě už i po těch shortech. A tam už určitě máte kom smysl se něco takového dívat. Jako jsem třeba v shortu na AutUSD. Vidíme, jak to dopadne. No nenačetl jsem mi dneska tady MT4, tak nevadí, tady byla hezká zóna, na kterou jsem si čekal, bohužel ten trh to otáčel předtím, takže klasický vlastně objem neobchodů, obchodů pouze výběr té likvidity právě tady na tou zónou, která je jako obvyklý, ten trh si došel dokonce až skoro, těm, této úrovní reakce, dvě prodejní, nižší úroveň, za mě budu držet dál tady tu, ten obchod, čili já tu speklu na výběr té likvidity a nějakou kýženou reakci na out USD. Pokud o komodity, tak samozřejmě se nám tady toho naskýtá poměrně hodně. Třeba takový koton, minulý týden jsem to komentoval, máte hlavně tu ten komentář z pondělka minulého a v pondělí budu opět komentovat ty komodity, kde třeba Cotton se nám dostává do krásné nákupní oblasti. Ještě možná dneska to o komentu na Discordu. Případně se mi připomeňte, kdybych tam nedal ten komentář, zda jsem vstoupil nebo ne, ale právě Cukr, Cotton jsou komodity, které mě budou hodně zajímat. Mluvil jsem tu o potenciálu shortu na kávě, který jsem sám nevyužil. Byla tu nějaká možnost, samozřejmě tady ta se nabízelo ten breakout ale pokud dočeká na potvrzení zavření té svíčky, tak tom, tom to byl prostě trošku komplikovanější čili taky jsem viděl potenciál do toho shortu, ale ten trh mi tam úplně nedal šanci si tam jaksi vstoupit takže za mě, teda beze mě kokoa -ko -ka, kakao, kokoa tak solidní korekce, řekněme z těch maxim opět o třetinu dolů, což je docela brutální, takže kdo tam vydržel, kdo nespálil čtyři účty, tak teďkon možná drží pěkný profit, samozřejmě spousta spekulantů po tom velkým propadu třeba zavírali ty zisky tady, nebo tady, málo kdo to třeba chytil nahoře a teďkon to drží stále, nebo ještě, takže samozřejmě to se trošku... A nedá se na to dívat, že někdo chytil takový krásný uh, short málo kdo chytil něco tak pěkného. no a ty další komerty si dáme zase uh, v pondělí ve středu a uh, teď by to video bylo už dlouhý tady se podíváme uh, jak už jsem sliboval na ty gisy uh, vyberu takové dva výherce z toho youtube a vlastně ten další uh, jeden výherce uh, tak ten je to těžko říct, co to je Skupíme to, zkusíme takhle já potřebuji vybrat tady dva výherce number of winners to nevatí 7 plus 5 je snad 12 získejte, sorry, something wrong to zkusíme ještě jednou a vybrat teda dva výherce tady toho dva lístky na ten gis. Tady to bude 10. Tak, 36 komentářů a jdeme vybírat výherce těch dvou lístků. OK, tak to je tady start. Takže kdo vyhraje jako první první lístek Michal. Doufám, že se potkáme na Gisu. Tak možná se potkáme. Já jsem to vlastně zmiňoval, já tam budu na tom GISu, takže případně přijďte, můžeme pokecat. Takže máte jeden lístek, já dám vám vědět na. YouTube komentáři, ať se mi ozvete a teda ještě vlastně druhý výherce, tak vybereme ještě jednoho a tím je Marek Snížek. Doufám, že se potkáme na GISu. Díky za tvé přehrady, jsou super, bych si rád dal. Proč už nezmiňuješ o Investownu Portu, Portu Gallery? Občas to zmínil na Portugaly, beru vlastně každý týden, včera jsem tam bral dokonce chybně dvakrát, měl tam nějakou chybu na tom portálu, ale beru za menší částky vlastně pořád, mohl bych to tu občas ukázat trošku víc, investám taky beru po 500, se vlastně každý ten. Každý ten ten projekt ale víc ukazuju ten Fingut, mám tu i nějakou asi největší důvěru, nebo tam mám asi nejvíc kapitálu, ale teda používám dál oba dva. Takže potkáme se na kysů, asi s obyma, Takže super, mám rád, že, že to plánujete tam i dokonce jít a třeba se tam potkat. Takže to by bylo pro dnešek všechno zmínil jsem tu opravdu, co jsem chtěl zmínit. Máte všechny ty odkazy, případně v komentáři pod videem. Budu rád, když se k nám přidáte i na ten Patreon Hero Video, je nás tam hodně, je to skvělá komunita a je tam ta hodnota i právě v těch dalších třeba obchodnících, kteří mají svoji strategii a podělí se třeba oni s těmi dalšími. Tak jo, vidíme se zase u dalšího videa, mějte se hezky a náslyšenou